Kopřivnický klub Cutboxing ASK v sobotu 2. května uspořádal krajské kolo severomoravské oblasti v boxu ve sportovní hale základní školy Emila Zátopka, kde se představili také 4 borci v domácích barvách. Po půlroční přestávce se mohli příznivci boxu opět účastnit zápasů v domácím ringu. Po gala večeru, kde 8. listopadu 2014 pořadatelé z Cutboxing klubu dokázali přivést do Kopřivnice špičkové zápasníky, se domácí klub stal pořadatelem krajského kola severomoravské oblasti. Do soutěže nastoupilo 6 klubů. Cutboxing Kopřivnice, Dukla Olomouc, Karviná, Poruba Ostrava, Box Ostrava a Polská výprava z města Rybník. Celkem se do ringu postavilo 28 boxerů. Zápasy se dělily dle věkových kategorií. Jako první nastoupila přípravka 8 až 13 let. Tato kategorie absolvuje 3 kola po 1,5 minutě. Zde byla největší účast 12 boxerů a diváci viděli 6 zápasů. Mezi nimi nastoupil i boxer z našeho cutboxing klubu Kopřivnice, 13-letý Filip Rakus. Prohrál ve všech 3 kolech na body. Další kategorií byli kadeti 14 až 15 let. Ti musí vydržet 3 kola po 2 minutách. V této části viděli diváci 4 zápasy, ovšem bez našich klubových barev. Soutěž pokračovala juniorskou kategorií pro 17 a 18 leté boxery. Zde měla Kopřivnice zastoupení ve 2 duelech. David Merenda ve své premiéře dokázal uspět stejně jako jeho bratr Jan Merenda. Oba ve svých zápasech vyhráli na body. V závěrečné kategorii mužů diváci viděli pouze jediný souboj, kde do svého prvního utkání šel i boxer z našeho kat klubu Martin Slovák. Svůj první zápas sice prohrál, ale měl velkého soupeře, a to mistra republiky v juniorech. V sobotu 2. května se v Lubině konaly hasičské soutěže. Nejprve proběhl 7. ročník pohárové soutěže mladších a starších žáků, který je také prvním kolem ligy Florianek Cup, dále navazovala okrsková soutěž mužů a pohár rady města. Florianek Cup je seriál 10 soutěží, které pořádají sbory z okresu Nový Jičín. Letošního ročníku se účastní 13 družstev starších žáků a 12 družstev mladších žáků. Jednotlivých soutěží se mohou účastnit i družstva, která se do ligy nepřihlásila. A tak se na lubinském hřišti sešlo celkem 17 družstev mladších a 15 družstev starších žáků. Jedno družstvo bylo z okresu Ostrava, ostatní z Nového Jičína. Výkony tradičně ovlivnil začátek sezóny, kdy družstva ještě nemají dostatečně nacvičeny všechny disciplíny. Letos přípravu navíc zhoršilo dubnové počasí a většina družstev startovala po jediném tréninku královské disciplíny požárního útoku. V něm dosáhli kvalitních časů hasiči Lubojat a starší i mladší žáci Mnišího. V disciplíně štafeta dvojic byl nejkvalitnější výkon Fulneku. U mladších byly výsledky štafety dvojic i u nejlepších družstev spíše průměrné. Okrsková soutěž mužů proběhla odpoledne po skončení žákovské a úpravy trati. Běžel se 2x požární útok a ze 7 družstev se tradičně nejvíce dařilo družstvu z Mniší. Následovala soutěž o pohár rady města, kde se soutěžilo opět v požárním útoku, ovšem s jednotným strojem. Do soutěže se přihlásilo navíc družstvo žen z Lubiny, které přitom muselo běžet mužskou trať. Největší favorit Mniší po zaváhání na proudu přenechal první místo Vlčovicím. Z 3. místa se radoval Štramberg, který se požárnímu sportu prakticky nevěnuje. 5 etap ve 4 dnech, to byl program 29. ročníku Mezinárodního cyklistického etapového závodu žen Grácia Orlová 2015. Závodnice vyrazily 30. dubna od městského úřadu v Orlové a v první etapě projížděly těsně po 3. hodině odpoledne i Kopřivnicí. Na start úvodní etapy se ve čtvrtek o 2:30 odpoledne postavilo 136 cyklistek. Čekala je přes 100 km dlouhá trať do Štramberku, kam krátce po 3:45 dojeli nejlepší z nich. Vítězkou první etapy se stala favorizovaná Běloruska z německého týmu, která v úvodní etapě pozbírala i 2 vrchařské prémie v Metelovicích a ve Štramberku. Alena Amilejusik svou roli potvrdila a ovládla všechny soutěže, tedy jak samotnou Grácii, tak soutěž aktivity, bodovačku i tu vrchařskou. Dobrou formu německého týmu potvrdila celkovým 2. místem Trixie Worek. 3. dojela Polka Eugenia Bujak. Z českých závodnic se nejlépe dařilo dvojici Zuzana Neckářová a Nikola Nosková, které skončily na 22. a 23. místě. I když naši fotbalisté hráli ve 22. kole na domácím hřišti a s papírově slabším celkem, odešli z Trávníku s prohrou za stavu 1-4.
V brance se podruhé v sezóně představil Kunz, který dostal v první polovině svůj první gól v kopřivnickém dresu. I když naši v druhé polovině hru otevřeli, nedočkali se vyrovnání. Hosté byli důraznější a zatlačili Kopřivničany do obrany. Jeseník díky výhře 4-1 získal důležité body k záchraně. V moravskoslezském přeboru první B třídy skupiny D tak naši muži zůstávají z 25 body na 5. místě v tabulce. V následujícím kole svěřenci trenéra Svobody zajíždějí do Vlčovic a 16. května nastoupí na domácím hřišti proti Suchdolu nad Odrou. A doplním ještě několik sportovních informací ve zkratce. V sobotu 2. května se zúčastnily dvě gymnastky kopřivnického klubu 21. ročníku memoriálu Petry Urbáškové v Šumperku. Ze 40 závodnic obsadili 17. a 18. příčku. Poslední turnaj sezóny sehráli mladí florbalisté. Moravskoslezskou ligu mladších žáků ukončili prvním místem, když 4x vyhráli na domácí palubovce. Florbalový klub ještě pořádá 23. května memoriál Radima Laciny a pravděpodobně 30. května Vikings Cup určený ženským týmům. Koncem dubna se podařilo v Havířově a Přerově uspět kopřivnickým atletům. Tři postupují na čokoládovou tretru v Ostravě. Na prvomájovou výšku se od kasáren s Cyclo Art Bike klubem vydalo zhruba 30 cyklistů. Doplním o pozvánku na tradiční sportovní hry zdravotně postižených dětí a dospělých, které se uskuteční před kulturním domem v sobotu 16. května. A na závěr upozornění pro milovníky minigolfu. Od května je kopřivnický areál otevřen v pondělí a pátek od 15 do 18 hodin a v sobotu a v neděli od 14 do 18 hodin.